Krásný podvečer, milí žáci, vážení rodiče, milí přátelé, kdož se v tuto chvíli díváte na náš klavírní koncert, vysílaný online streamově. Je to v pořadí druhém, jakožto i v tomto roce, ale i v pořadí našem, vzhledem k naší třídě klavírní, protože nám to opět opatření nedovolují, ale je škoda, abychom neukázali, co jsme se za ten další ani ne půl rok vlastně, ale za těch pár měsíců ještě naučili. Velmi rád bych poděkoval a smykl klobouk, kdybych ho měl všem žákům, kteří se podílí na tomto koncertě, protože celou tu dobu, celou opravdu celičkou dobu jsme se učili distančně, nemohli jsme se vidět a to znamená, že pro žáky je to velmi, velmi náročné. Potažmo samozřejmě i pro rodiče, kteří musí v tomto ohledu velmi pomáhat, za což také děkuji. Ale opravdu klobouk dolů pro žáky, kteří věnují tento celý čas nácviku a bohužel distančně, ne prezenčně. Nicméně jsou velmi šikovní, protože takové kousky, které dokázali bez prezenční výuky, je naprosto skvělý a famózní. Já doufám, že se vám bude večer líbit a jako první bych pozval naši nejmladší, to znamená Míšu Kolářovou ze druhého ročníku a zahraje z Adventure Piano, to znamená, že to je taková ucelená adventure škola, mají to moji žáci hodně rádi. Dinosaur Stomp pak zahraje od pana Emonce Menuet a v poslední třetí řadě Adventure Piano také Good Morning. Děkujeme, Míše, a od této chvíle vás bude až do konce koncertu provázet třetí ročník. Shrnul jsem vždy jednotlivé skladbičky do bloku třech písní, abych nezdržoval moderací. A hned v té první se vám představí Andrejka s písní Adagio od pana Steibelta, Beátka s písní Burleska od pana Mozarta a Tereska od pana Hradeckého Na poušti. Thank you.
Ve druhém bloku zahrají Jindra, Jean de Floret od pana Jeana Clora Petita, což vám může připomínat jednu velmi známou melodii z filmu Jean od Florety. Pak zahraje Majda, Maple Leaf Rag, což je Ragtime od pana Hradeckého, a shodou okolností také od pana Hradeckého Ragtime Zmrzlinový Rag zahraje Matěj. Thank you.
Děkujeme, rektaji mi jsou, koukám, oblíbené. Tak, jdeme na další blok, ve kterém vystoupí Natálka s etídou. Bohužel Natálka vystoupí pouze jednou v tomto bloku, protože má nějaké poranění ruky, tak aby jí to nebolelo, tak se zúčastnila alespoň touto skladbičkou. Dále Andrejka s etídou 58 od pana Gedike a Tereska s preludiem C-dur od pana Johanna Sebastiana Bacha. Výhoda je distanční výuky, že máme všechny tutoriály na webu a žáci si tak mohou prolistovat YouTube z našeho kanálu a zjistit, co hrají ostatní, jestli se jim to líbí, jestli by na to měli, jestli by to zahráli a tím pádem si i vybrat dle vlastního samozřejmě výběru. Přičemž opět strhujícím faktorem je Adventure Piano, což je anglický book, který nám nabízí krásné písně. A v tuto chvíli tenhle blok bude opět věnovaný Adventure Piano komplet. Zahraje Tereska, Night of the Tarantella, Beátka, The Gondola a Matěj, Rhythm Fly.
A pro změnu od Adventure Piano zabrouzdáme opět do klasiky. Zahraje Beátka Tanec od pana Haydna, Jindra zahraje Preludium C-dur od pana Johanna Sebastiana Bacha a Majda menuet číslo 9 opět od pana Haydna. Samozřejmě nedokáže se ubránit tomu, že někteří žáci mají stejné skladbičky, stejné písně, protože prostě se jim líbí a chtějí si je zahrát, což považuje za velký úspěch a smysl vlastně školy, kdy na jedné straně mají nějaké povinnosti, ale na druhé jim dáváme volnost si vybrat skladby, které chtějí a tím je to samozřejmě víc baví a víc motivuje.
Proto opět uslyšíte již po druhé skladbu Gondola od Andrejky, dále Menuet od Teresky, od pana Haydna a opět Adventure Piano od Majdy, Wild Flowers. Tak a my máme před sebou opravdu poslední blok našeho klavírního koncertu. Zahraje tedy ještě Jindra s písní Pana a netvor od pana Petra Habky. Mimochodem tu se také vybral sám, tuhletu skladbičku, a musím říct si, že to je velmi krásný výběr. Vystoupí ještě Matěj
opět se svým ragtimem Cesta do školy od pana Hradeckého. A jako třetí, možná takový trošku bonus, v dnešním klavírním koncertě bude od Teresky, ta si vybrala písničku No Time to Die a řekli jsme si na hodině, co kdyby si to, ona si vybrala na zpěvu a já jsem navrhnul, co kdybych si to třeba také sama doprovodila, když už to zpíváš. Tak jsme zkoušeli, napsali, saranžovali a samozřejmě výsledek je takový, že opravdu si tu písničku sama doprovodí. Takže No Time to Die napsal Hans Zimmer pro pana Bonda a vy si ji taky užijte.
Milí diváci, tak to již je pro dnešek opravdu vše. Já doufám, že jste si koncert náležitě užili a nebojte se, my budeme pokračovat nadále, i kdyby byla tady jakákoliv opatření, tak my budeme proti tomu bojovat tím, že budeme pracovat a opět vám budeme přinášet, i kdyby tímto systémem, naše výsledky, výsledky vašich dětí. Za což ještě jednou velmi moc děkuji, protože je to opravdu náročné, aby takhle pracovali doma. Skoro, dá se říct, skoro sami, ale myslím, že to zvládají velice pěkně. Vám děkuji za podporu a budu se těšit zase opět někdy na viděnou. Mějte se krásně, naschle.